Dámy a pánové, milé děti, nyní zhlédnete klasickou pohádku, trošku předělanou do šermířského stylu, o princezně Zlatovlásce a zlém Černochýmatovi. Takže buďte pozorní, ať vám nic neunikne. Thank you.
slyšel, že ten černotník prohlásil, když ho ještě jednou odmítnete, tak vás unese do té svojí sluje, nebo kde to má trvalé hliště. Neštěstí! Takové neštěstí! Nebojte se, princezno, je to sice neštěstí, ale až štěstí! Je tady naše mušketýrská garda! Ta vás zachrání! Garda, stup! Pochodem, chod! Stavit, tak! Levo! Bok! Tak tohle, princezno, je výkvět naší armády! Víte, jak jsi utekl, ale tihle muži za vás jistě položí život. A kdyby bylo nejhůř, jsem tady já, váš kapitán de Merlot, velitel hradní stráže. A kdyby bylo úplně nejhůř, mám tady nový. Tahle hračička udělá z toho kouzelníka řešeto, než řeknete švec. Takže ničeho se nebojte, pánové, na stráž! Na děcka! Teď do jásu? No to řek? Já jsem to slyšel! Žádný Batman! Prošu, ten mladší brát. Já jsem správný. Já jsem zlý černokněžník. Ze všeho nejradši chodím a zaklínám. A dneska, co je dneska za den? Sobota. Sobota. Jo, v sobotu mám slevu na učitelky. Dneska, když vás nějaká učitelka zlobila, než se to hlásí, tak se přihlaste ke mně a vám to za poloviční honorář, jo? No, ale proto tu nejsem. Šel jsem si pro tu spurnou princeznu. Představte si, že by byla ráda, že si chce vzít takový jehlasný černokněžní, tak radši s Bohdanem utrácí peníze na nefunkční ozbrojené složky. No, ale to nevadí. Já tady mám takový vynález. Padlo, ale to nevadí. Víte se, to je pravda prototyp, ještě jsem to neskoušel, ale to je kytka neviditelnosti. Já nevím, jestli to má čuknout, nebo jestli to mám zežit. Vy vidíš? Začíná fungovat. Kdybude si zvát, jo? Víte, už mě nevidíte! Hej, vidíš něco? Nic, nikde nikdo. Dobré, díky. No, taky ne. Já se chci dívat na druhou stranu. Ty mě nastráží. Tady pak není nic vidět. Tady taky ne. Víš co? Tak se zase vyměníme. Výměna stráží! Au! Ty jsi zase kopl. Udarek si myslí něco jiného. Víš co? Já tě naučím, jak se máš chovat na stráži. Cože? Thank you.
zdraví. Thank you.
Pomoc! Buď zdrav, rytíři. Jsem princ Jason. Jason, já přišel jsem se ukázat o ruku princezny za tu lásku. Kde jí máš? Přicházíte jako na zavolanou, princ. Představte si princeznu zlatou lásku, odnesl princ černokněžní, který chce za ženu. A nikdo jí nedokázal ochránit, ani já. A Hrome, ale nebojte se, já ji svobodím. Jen jsem se chtěl zeptat, nebyl zde již můj starší bratr Peterson? Ne, tvá komnata, zítra můžeš vyrazit na černokněžní. Dobrá, trochu si odpočím. Samozřejmě, princi. Tam, tam, tam. Tam, tam, tam.
Pojďte za mnou! Yeah.
Tož, stréco, hezky si to rozmyslete, pěkně si to teď utrvě přeberte, však není žádný kval. Hezky bojovali. Princi, to je na vás. Víte co, já jdu hledat nějakou cestu. Přátelé, ten dobrý člověk mi řekl, že ten černokněžník používá nějaký kouzelný nápoj, který mu dodá nadlidské schopnosti a proto ho ani můj bratr Drsoň nemohl porazit. Nevíte o tom něco? Ty o tom něco víš? Co o tom víš? Co to je? Vážně? Byli jste to? Vyzkoušeli jste to? Můžete to učit? Kdo říká? Ale já jsem princ. A já si vezmu princesu za to másky. No nic, no, děláme jinak. Kouzelník si tady zapomněl čutoru. No. Tady schovám a počíváme se tady. To by se mi dal na hlídání. Lepší bylo udělat svatbu na zámku. Pojďte nás sem, pítemně. Jde o toho koně.
příchod princes s princesnou. Volejte vivat a bravo! Teď! Zachránil. Tato láska bude moje a basta chvíli, sakra. To chci uvezouna. Ještě jednou pobudu vyřídím. A batera na Jehlička a i princ Rzoň si přišel na své.